Ahoj děti, dnes se pustíme do stránky, která je nadepsaná 10, plný obdelník a začneme prvním cvičením. Vidím zde trošku delší zadání, tak si ho prosím přečtěte. Použij do spočítej a napiš. Do počítadlo použijeme k příkladům, kde dopočítáváme. 8 a kolik chybí do 10. Vezmeme si to do počítadlo, připomeneme si ten první příklad. 8 a kolik chybí do 10. Jak to za pomocí do počítadla vypočítáme? 8, osmičkový pásek, a kolik chybí necháme mezeru do 10, Desítku označíme matýskem. Vidíme, že tady do té mezery se nám přesně vejde dvojka, dvojkový pásek, takže dvě je to hledané číslo. Osm plus dvě rovná se deset. Ale my si můžeme pomoci nejenom do počítadlem, ale i výpočtem, když odzadu odečteme tak, takhle to označím. 10 minus 8 rovná se rychle na dopočítadle. 10 může zůstat. Minus 8, 8 vemu ze zadu a zde je zase ta dvojka, která nám předtím chyběla. Ano? Tak, výborně. Takže 8 a kolik chybí do 10? 10 minus 8 rovná se 2 a 2 chybí do 10. 9 a kolik chybí do 10? Pomůžu si ze zadu očítáním 10 minus 9 rovná se 1 a 1 chybí do 10. 3 a kolik chybí do 10? 10 minus 3 rovná se 7 a 7 chybí do 10. Dvě pomůcky jsem vám ukázal na dopočítadle a pomocí příkladu, tak si myslím, že teďka ty zbývající tři sloupečky již zvládnete. Tak jdeme na kontrolu. Pět a kolik chybí do deseti? Pomohli jste si příkladem 10 minus 5 rovná se 5 a 5 chybí do 10. 4 a kolik chybí do 10? Čím jste si pomohli? 10 minus 4 rovná se 6, čili a 6 chybí do 10. 1 a kolik chybí do 10? Jak jste si pomohli? 10 minus 1 rovná se 9 a 9 chybí do 10. Do tak, a teďka už trošku rychleji. 10 a kolik chybí do 10 a. 0 chybí do 10, 7 a kolik chybí do 10 a 3 chybí do 10, 6 a kolik chybí do 10 a 4 chybí do 10. Napovídejte mi. 0 a kolik chybí do 10? A 10. 2 a kolik chybí do 10? A 8. A tady pozor. Sedm a kolik chybí do devíti a dvě. Tak snad jsme počítali dobře. Ano, je to tak. Ovládáte už tohle dopočítávání? Ano. Jestli ne, tak ještě nějaký příklad na počítání by to chtělo. Protože tuhle typologii příkladu budete v budoucnu hodně potřebovat.